Více peněz do městské kasy by mohly přinést platební terminály, které nově začíná používat městská policie v Břeclavi. Jen za první čtvrtletí strážníci uložili pokuty za 140 tisíc korun, které však lidé na místě nezaplatili. Proč vůbec městští strážníci začínají používat platební terminály? Je to především služba řidičům, služba veřejnosti vůbec, že v případě, kdy dojde na ukládání pokuty a přestupci by u sebe neměli dostatečnou finanční hotovost, tak mají tu možnost použít platební kartu. To pro ně znamená časovou úsporu, je to pro ně jednodušší, nemusí se složenkou chodit na poštu, nemusí to nikterak jinak administrovat. Vše budou moci vyřešit na místě a v podstatě celou věc vypustit z hlavy. Jak to třeba vypadalo v loňském roce? Kolik na místě nebylo zaplacených pokut? Na místě nebylo zaplacených pokut ve finančním objemu zhruba za 330 tisíc korun, znamená tito lidé si odnášeli složenky s tím, že je zaplatí dodatečně. To s pomocí platebních terminálů se podaří, doufejme, do jisté míry minimalizovat tím, že dostanou lidé další možnost, jak tady tuto pokutu uhradit hned. Určitě se to týká i zahraničních turistů, protože ti většinou třeba české peníze nemají u sebe vůbec. Samozřejmě ten problém se zahraničními řidiči byl velký nebo je velký v tom smyslu, že nemají nebo tvrdí, že nemají českou měnu u sobě hotovost. Takže i tento problém se právě u těchto zahraničních turistů a řidičů podaří tímto způsobem řešit.